Nezapomeň dát odběr, like nebo napsat komentář, jedině tak zabráníš dalšímu katastrofickému videu usmívající se smajlík. Ahoj, zdravím tě u dalšího videa. Vzhledem k tomu, že delší dobu jsem si nedal žádný takový jako odlehčovací quest, tak jsem se rozhodl, že dneska seženeme Alešovi zvěřinu na nějakou tu jeho hostinu a budeme teda chytat zajíce. Já si, jo, luk mám. Dáme si teda lovecký lepší. Doufám, že by 10 šípů bude stačit. Ale problém je v tom, že já vůbec nevím, to říkám docela často, vůbec nevím, ale já nevím, kde ty zajíce mám lovit. Vemu to teda tady do prvního lesa. Jako kdybych měl psa, tak si myslím, že mám docela dost po problémech a dost vyřešeno. Ale takhle to budu muset ulovit šípama, o to víc to bude vtipnější. Já tady zkusím vyběhnout nahoru na tu louku. Třeba tady jsem nikdy nebyl, co to tady je? Kde to jsme? Momentík. Je to sem u kata. Moment. Já bych s ním docela dal řeč. Jestli mi neřekne... You're lucky. He really did owe me, and he was so shocked he gave it all to me. What do you need then? Tak co potřebuješ? Tady je nějaká plačící žena a trénink. Tak tu plačící ženu si nechám na příště. Hezky. Can you help me with training my dog? Certainly. Jenomže já žádnýho nemám, že jo? Nic, tak si dáme první úroveň. Alright, but it will cost you. Prosím tě, jo. Now, pay close attention. No, dosáhl jsem teda nějaký nový úrovně. To znamená, že kat mě může cvičit se psem. Jo, ale jako absolutně lauter. Mi to vůbec k ničemu není. No, ty mi taky asi jako nevyřešíš psa. Nic nevadí, no, tak psa stále nemáme. Ale rád bych ulovil to zaječí. Tak tady čistě teoreticky by mohlo, by tady mohli nějaký zajíci běhat. Protože ty běhají asi úplně všude, že? A on tady žádný není. Taky dobrý. No to je budlák. No. To je pěkný. Já vůbec nevím, kde ty zajíce mám lovit. Tady podíváme aspoň. Já chci zajíce. Co v mapě? Tam se nic nedozvím. Že by někde mohli běhat zajíci. A tady jsou akorát tak prasata. Tady je lovná zvěř, tady je nehoda. Tyjo, tady vůbec nevidím žádný zajíce nikde. Když je nepotřebuju, tak jich všude vidím mraky. Když je potřebuju, tak nikde nejsou.
Jako cože? No on tady fakt neběhá jediný zajíc. Zkusím doběhnout sem. Označím si to. Možná, že na nějakýho zajíce mezi tím narazím. Jo, hele. Mák. Tady taky? Nebo mák? Není mák. To je... A ono to nic není. Jo, je, možná. To je peliněk. Jak tohle vůbec nic není. Tak to je dobrá oblož. Ale zajít žádnej. Musím doběhnout k tomu lesu. Hopla. Vezmu to do lesa. Tak co? Jste nějaký zajíci? Já tady taky žádný zajíc neběhá. Tak co to je? Tady by se mělo dát někde lovit. A tady leda tak jako sráz. A zajíc nikde. A tady je vysoká. A zajíc žádnej? Tady nevidím jediného zajíce. To je taky nic. Tak kam ty zajíci všichni zmizely? To je nějaký sraz. Zajíci, zajíci, kde jsi? Já chci nějakýho zajíce. Zajíc žádnej. Tady je. Taky divný. To vypadá, že by tady něco bylo a už to tady není. Je, hele, pravý hřib. Ten jsem ještě neviděl nikde. Tady je nějaká cesta. A zajít žádnej. S tím nikde žádnej zajít. Já se zkusím přemístit tady nahoru. Jsou boží muka. Přece nemůže být těžký splnit takový jednoduchý úkol. Prostě
sehnat zajíce. Tady nad Thunbergem koukám taky žádný zajíc. Zkusím to kousek dál. Tady taky žádný. To není normální. Abych nenašel zajíce. Ty zajíci musí být úplně všude. Teď taky žádnej. Víte, kde je mám hledat? Že bych se zkusil přesunout, ještě bych mohl tady hned vlevo nahoru. To mě srnčí. Většinou, když bývá někde nějaký místo na lovení, tyhle to nepřeskočí, nebo co? Nepřeskočí. Přece nepře... Hopla. Jsem salak. Co je? On se zasek. A nechce chodit. Je to buglí. Dobrý, koukám, už jsi to vyřešil. Můžeme pokračovat. Ty ve, kdo jsem dal ty zdi? Musíme doběhnout tady na to místo. Kde se dá lovit? Při troše štěstí se nám podaří najít i zajíce. Tak. Tady jsme. Loviště srnčí zvěře. No. Hátáme je. Tam běžejí tři srnky. Ale mě jsou srnky k ničemu. Já potřebuji zajíce. Jako kdybych se dal na sběr hub, tak zase tentokrát pro změnu mám hub, že bych je mohl rozdávat. Ale zajít žádnej. Co je ty pocestnej? Zajíce, neviděl jsi nějakýho? Hej? Co? Fakt tady není jediný zajíc. Nic, já se zkusím ještě přemístit sem. Jsem u hostince. Na mítince.
A hledám tu zajíce. A tady zajíc taky nikde. Nevidím tady jedinýho zajíce. Prostě nevidím. Když se podívám, kde můžu všude lovit, tak to je prostě všechno kančí a tak dále, ale srnčí. Ale nikde zajíce. Ještě bych mohl zkusit tady. U těch divočáků. Že by něco mohlo být. Přece není možný. Blbej zajíc. A není nikde. Když jsem ho nepotřeboval, tak jsem je viděl všude. A najednou nejsou? Došli? Přece není normální? Tady taky nejsou nikde zajíci. Musím to vzít tady ještě do lesa. Tady jsou včely. Tam se dá sebrat med. Zajít nikde. Pak, když ho člověk hledá, tak není, že jo. Zkusím se podívat do questů. A ještě tady Hans byla jedna, tohle to si je Alashovi. Jo, tady někdo chtěl kančí. Tak to bychom taky asi mohli zvládnout, když už jsme tady. Na těch kancích. To znamená, že tady do toho lesa to vezmeme. Dobře, tak změna, hledáme kance. Jdeme ulovit kance a možná, když se poštěstí, tak krom kance ulovíme i zajíce. Takže já si vyndám péro šíp a luk, teda jenom šíp a luk. Mám. A jdeme na kance. Ještě kus. Jsme nevyplašili. Bude dost srandé, jak já se budu trefovat. Nějaká cesta. Jsem tady. Podle všeho. Tam je kanec. Dobře. Takže se skrčím. Hele, zajíc. Já jsem se netrefil. Zase jsem se netrefil.
A, už ho mám. Perfektní. 22. Tak, mám prvního zajíce. Hele, kanec. Ty zmetku. Ty vědíš, že jsem ho trefil? Kde je? Kam šel? On zdrhá. Kam zmizel? Tamhle je. A no, tak ten je hodně daleko, ale... Teď jsem měl možnost. Pojď sem, ty zmetku. Mně došly šípy. Tak to čekej. Vezmem si tady šíp kvalitní. Tyve, tu prdel měl na mě vystrčenou. Ty zmetku. Vedle. Jak ta jedla. Tyve, to šlo úplně mimo. Tyve, to šlo těsně kolem něj. Kde seš? Kam šel? No, tak kance jsem asi nechyt. To mi zdrhnu. Tak se vrátíme zpátky. Zmetek jeden. Tak, tyhle tu se běžel docela daleko. Jo, tady jsem začal. Ty krásu, dva hned. Tyhle to takhle neulovím. Co ty máš na sobě nějaký šípy? Co mi docela hodili. Tak jo, no. Takže šípy nemáme. Kam zdrhly ty prasata? Jste vy svině? Nejsou. Došli. Ty krása. Tak nemám prasa. Tady není, tam není. Beru zajíce a beru prasa. Vypadal jak prasa ten stín. Há, zajíc. A je fuč. Há, zajíc. Nemám šanci trefit ani toho zajíce. Pojď sem. Ty krása. Já a lovit. Nadlidský úkol. Hala. Ten je. Pojď sem.
Pojď sem. A! Mám ho! Mám ho! Výborný! Tak to mám splněno. Ale toho zajíce bych ještě potřeboval. Přehodíme. Maso z divočáka. Přesunout na koně. Tyhle cože. Můj kuň tolik neunese. Ještě toho zajíce. Takže když se vrátím zpátky, tak tam nějaký zajíci ještě budou. A, zajíc. Nemám šípy zase. Kruci. Máme si tady půjdujenej šíp. Zajíc jeden debilní. Celo vyplašil. Krucinál. Musím se plížit. Já tady vystřílím všechny šípy na blbýho zajíce. Mám ho? Ne. Nemám ho, zdrhá. Zmetku jeden hnusnej, odporný. Pojď sem. Pojď sem ti říkám. Kde? To je sráč. Tak když už nechci kance, potřebuji zajíce. Najednou tady mám tři. Tady dřepnu. Já chci zajíce. Kde je zajíc? Dejte mi zajíce. Haló, zajíci. Potřebuji zajíce. Se mi ten zbytek těch z toho zajíčího zkazí. A já ty zajíce potřebuji tři, že jo, dohromady. Ty a zajíc nikde. A? Že by? Že by tamhle, nahoře? Ne, tady. A, mám ho. Ještě potřebuji další. Vidíme kemping, no nějaký přijde. Zajíci, kde pak jsi? Už jde nějaký? A zajíc nikde. Absolutně nikde. Ještě potřebuji dva zajíce. A? Máma. Zmetek. Ne.
Ne, trefil jsem ho. A, mám ho. Ještě 4 zajíce, třebu. To znamená ještě jednoho. Začíná se docela stmívat. A tady nebudu lovit zajíce v to. Zajíce zloučí v ruce. Tak kde seš? Pojď, ať můžu odsaď zmizet. Chybí mi poslední zajíc. Zajíci, dáme si. A už nám jde? Dáme nahoře byl. Aspoň myslím. Třeba ještě jednoho zajíce. Máme jsou ty prasata. Ty nechci. Jsou zajíce. Kde je ten zajíc? Tady byl jeden. Že by? A? Mně došly šípy. Když mi jde. Tyba už zdrhá. Já ho nevidím. Kde seš? A, mám ho. Mám ho. Paráda, kde mám koně? Tak, tady máme koně. Perfektní. Zahodíme trošku zajíce. To je to docela dost, jídlo. Zaječí přesunout na koně. Pár kousků jenom. A tak ještě. Ještě pár kousků. Tak dobrý, budeme cestovat. A teď běžíme. Kam běžíme? Někam potřebujeme se přesunout. Takže, kdo nám zadal quest? Hostina pro žebrotu. Tohle se to mě nezajímá. A... Tak kde to je? Hostina pro žebrotu, to je tomu Alešovi a tučnej kšeft. Tak, a my se podíváme do mapy. Kam to máme nejblíž? A ono to vychází asi úplně na stejno. Tak to jdem odníst tomu Alešovi. A pak to vezmem na ten tučný kšeft. Kde pak tě máme, Aleši? Dej pokoj. Aleše máme někde tady, by měl ležet. Kde je určitě chrápeň mezi nima. Tady? Ne, na druhé straně. Tady je Aleš. Ah, why are you waking me? Jak? Proč mě budíš? Já ti nesu tu zvěřinu, ty. Everyone has to carry a light at night by law. Jak? Co máš za lubem? Nemám za lubem vůbec nic, jenom bych tady rád jako splnil úkol, aby mě tady otravujete. Nic, tak se tady najím z kotlíku. A zkusím si najít něco na přespání. Tak kde tady můžu přespat?
A třeba tady spát. Tak. Ty ve, co ty mě budíš? Aha, tak dej pokoj. Já si budu muset jít lehnout do svýho teda. Už mě tady otravuješ. Pazmek jeden. No, tak nic, no, tak já si jdu tady lehnout k sobě. Jako normálně mě zbudil frajer, že co mám u sebe. Jako já kvůli tomu kančímu a tomu jako mám docela průser tady. Přemýšlím snad, že jako teď mu zaplatím, jenom bych to splnil. Off you go. Ať mám od něj klid. A jdu teda Alešovi doručit tu zvěřinu, protože jako nehodlám si tady dělat problémy kvůli jeho zaječímu jako. No. A on tady ještě chrápe. No. A zmizel. Já ti nesu, frajere. To, co jsi po mně chtěl? My respects to you. Tak, rozdat maso. Tak to mám pro tebe to maso. Excellent. Show me what you've got. Výborně, tak ukaž. A proč to mám rozkouskovaný? Sedmdesát chtěl. Jo. Thanks, Henry. We'll get lots of supplies for this. I've got another order for you. The butcher was boasting in the tavern how he makes the best boar meat and wild mushroom sauce, and the locals want him to prove it. So I'm to bag a wild boar? Yes. And while you're in the woods, you can... Takže on chce, abych ulovil dalšího kanca, a ještě vzal nějaký houby. No, takže mám Alešovi přinést kančí. Nic, tak to já Alešovi rovnou tady doručím to kančí. A ještě chtěl ty bedly teda. Ale já vám za to, že houby mám? No, tak nemám. Takže já se tady najím. A kolik on chtěl toho kančího vůbec? Já ani nevím, kolik ho mám. Z divočáka, 59. Mám 59 z divočáka. A on chtěl 40. Takže rovnou můžu odníst, než se mi zkazí ten kanec. Tak můžu doručit toho kance. A po cestě někde vezmu ty houby. Dojedeme odevzdat toho kanca. Ten kanec byl myslím tady pro řezníka. Od řezníka jsem dostal ten quest. Jo. Splníme tučný kšeft. I hope I can be of help. I have the meat you wanted. Mám tu maso, co jsi chtěl. Výborně, tak ukaž. Kolik on ho chtěl? 40. Tak. Doručit. Looks good. Here's something for your effort. I've got another order. Zase nějaký prachy. Mám tu další objednávku, scháněj u mě srnčí ledvinky. Aha, já můžu dělat jako takhle pytláka, jo. Moc pěkný. Ale frajere, já bych ti ještě prodal to, co mi zbylo. Protože u mě se to zkazí. Ještě to neprodám. A budou to zbytečně vyhozený prachy oknem. Jo, ten hřib ti taky prodám. Tak. Mám reputaci. On chce po mně kančí. A...
Vždyť se mu jí donést tu kančí. Cí krása, ještě chce bedly. No. Tak jo. Podle všeho je tohleto, jsou aktivity, takže ty se nám budou opakovat. Aspoň nám to hodí nějaký prachy. A v dalším díle se pustíme zase do dalšího úkolu. Hele, díky, že koukáte, hoďte lajky, hoďte odběry, hoďte komentáře a u dalšího videa. Čau. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.